My jsme slyšeli příspěvek, který už se týkal srovnání ruštiny a češtiny. Sice jsme mluvili o slovesech, ale protože ten den dneska začal dokulilem, tak češtiny máme trochu víc. Podle programu teď jsem na řadě, takže dovolte, abych vás seznámila se svou tematikou nyní. Vidíme se. Ve svém příspěvku jsem se snažila přistoupit k paradigmatice, tedy k tématu konference, porovnáním paradigmat s jmenným základovým kořenem domácím a přejatým konkrétně z angličtiny. A mým cílem bylo porovnat, zda při derivaci z anglického slovního základu se zaplňují v českém prostředí tedy slovotvorná paradigmata analogicky nebo jenom částečně, shodně a případně proč jsou bariéry, které nedovolují realizovat úplné paradigma. V plném textu mého příspěvku samozřejmě se budu věnovat tomu podrobněji, takže teď vyberu pro prezentaci jenom to nejdůležitější. My jsme na téma slovotvorná paradigmatika už slyšeli hodně, velmi efektivně jsme si to připomněli například včera v referátu pana profesora Ološťaka. Takže i samozřejmě já jsem se zabývala paradigmatikou ve smyslu členů určitých slovotvorných paradigmat formovaných na základě slovotvorných řád a svazků. A jenom tady bych připomněla, nebudeme asi si to znova vymezovat, tato tematika, která je velmi plodná, velmi důležitá, se vlastně začala v lingvistice uvažovat zhruba od 70. let 20. století. Já tady tedy připomínám například vymezení Apresiana, když jsme u slovanské literatury, nebo našeho bývalého předsedu komise Uluchanova, který v souvislosti s paradigmatikou mluví o slovotvorných typech a sémantických podtypech. Pochopitelně jsem konfrontovala s vymezením v české lingvistice, to znamená v mluvnici češtiny. Všude vidíme, že prostě jde o nějaký souhrn slov, který se vyznačuje společnou bází a společným významovým jádrem. Je to uspořádáno hierarchicky, to je základní princip hierarchie, a semanticky i strukturálně jsou ty členy paradigmat navzájem závislé, což je rozdíl od paradigmatiky gramatické tvarotvorné. Furdík a Klára Buzášiová velmi důležitě a velmi podstatně se také zabývali z pohledu tedy motivace, motivátu, komotivátů. A jenom tady uvedu termín, který možná ještě nezazněl. Klára Buzášiová hovoří o slovotvorné ohýbání, tedy slova a jeho čele, čili to je ta souvislost obecně v širším lingvistickém rámci paradigmatičnost. Pro své srovnání jsem si záměrně vybrala konatelská jména. My všichni víme, co konatelská jména to jsou, takže já tady jenom připomenu, že jsem tedy pracovala s vymezením tradičním podle mluvnice češtiny, tedy pojmenování osob, které vykonávají nějakou činnost spjatou se skutečností, vyjádřenou substantivem v základu, ale samozřejmě ta skutečnost ve struktuře není vyjádřená. Jádro kategorie konatelských jmen českých, tedy mým východiskem byl český materiál, to znamená konatelská jména od českých základů. Jejich jádro tvoří typy s příponami ář, a mě zajímaly právě ve vztahu ke slovotvorné paradigmatice derivační možnosti. Derivační možnosti se ukázaly, že jsou charakteristické tím, že že konatelská jména se stávají především základem pro posesivní a druhovně přivlastňovací adjektiva
a paralelní abstraktní substantiva s příponami ství, o nich jsme slyšeli včera. Podle pojmenovacích potřeb se konatelská jména pravidelně přechylují a tvoří se od nich i slovesa, která označují tedy obecnou semantiku, chovat se tak, jako to, co je v základu. Trochu přesněji podle mého názoru konatelská jména vymezuje příruční mluvnice češtiny, která právě poukazuje i na to, že o povaze činnosti, kterou tedy ty konatelé vykonávají, se nic v té struktuře nevypovídá a že význam je ustálen konvencí. Já bych tady chtěla jenom podotknout, že právě ta různorodost, nejednoznačnost nebo dokonce vágnost semantiky konatelských názvů bývá pro ně jako celek i pro jejich pojmenovací typy těžko postižitelná. Zabýval jsem se trochu tím, jak se to jinde terminologicky označuje, ale my se podíváme teď tedy na už jejich paradigmata. Jaká byla metodologie mé práce? Jak už jsem říkala, zajímala mě realizace paradigmatu, tedy obsazování jednotlivých pozic v souboru konkrétních názvů, zaujímající formou slovotvorných řád a svazků pozice kolem toho základového výchozího slova. A ještě jednou tím výchozím slovem bylo to tedy konatelské jméno. Typologii paradigmat a jejich členů jsem tedy založila na slovotvorné kategorii a slovotvorném typu v tom dokulilovsko-furdíkovském pojetí a v mém případě tedy to byly slovotvorné typy v rámci kategorie konatelských názvů. Jenom bych chtěla říct, že termín slovotvorné paradigma, případně subparadigma, protože jsem sledovala různé členy, různé stupně paradigmat, užívám tedy ještě jednou to paradigma na úrovni langové. Paradigma jako lang, jako abstrakce, jako model. I když v české odborné literatuře se, a podle mého názoru ne zcela přesně, pracuje i v tomto případě, tedy toho obecného, s označením slovotvorné hnízdo. Ale to už by byla ta realizace. Já jsem tedy na základě českých konatelských názvů a s oporou o Dokulilovy onomaziologické kategorie provedla ilustrativní typologii u vybraných semantických skupin. Tam jsem stanovila základní desubstantivní paradigmata, schematicky je tady vidí, to znamená především od konatelského jména. Další substantiva, adjektiva, verba, a samozřejmě v dalších stupních od adjektiv, adverbia a tak dál. Při výběru českých základových lexémů jsem záměrně se soustředila na vlastní substantivní základy, čili na konkréta, protože pokud by to byly abstraktní základy, tak tam už jde vlastně o deriváty od adjektiv a od sloves. Čili analyzovaná slovotvorná paradigmata jsem se snažila opřít o gramatický rys jednotného slovně druhového podkladu v rámci mutační derivace. A tím jsem dospěla k paradigmatům, která se lišila navzájem různým stupněm obsazení pozic. Od toho jsem vyšla, to bylo tedy od těch českých konatelských názvů, a pak jsem hledala porovnatelná paradigmata konatelských názvů s anglickým slovotvorným základem. Postavila jsem je vedle sebe, za chvíli to uvidíte, alespoň ve stručném přehledu, a u těch jednotlivých typů desubstantivních paradigmat jsem potom porovnávala jejich derivační možnosti. Co se materiálu týká, základem pro anglicizmy, tedy pro ty konatelské názvy od anglických základů, byl rozšířený, doplněný soubor anglicismu, který jsme shromáždili s kolegou profesorem Klégerem při práci na naší monografii Lexikální anglicizmy v češtině, kterou letos také vydalo nakladatelství Karolinum. Podle potřeby jsem doplňovala a ověřovala ten materiál, jak český, tak ten přejatý, ve slovotvorné síti lexikální
maximální databáze Derinet a samozřejmě, kde bylo zapotřebí semantiku komentovat nebo ověřit, tak jsem využívala texty Českého národního korpusu. No a mluvila jsem tady o té semantické klasifikaci konatelských jmen. Opět opírá se o morfologicko-semantické vlastnosti motivujícího substantiva. Ten soubor, jak už jsem o tom mluvila, potenciálně zahrnuje tyto členy: diminutivum, přechylené jméno, relační adjektivum, posesivní adjektivum a sloveso. A takto tedy stručně jsem to dala dohromady do, jak už jsem říkala, vedle sebe české a přejaté názvy a já vám teď tady ukážu jenom reprezentanty napříč těmi semantickými skupinami. Měla jsem tedy 9 semantických skupin. Tady je jenom vidíte, takže to byly například konatelé podle chovaných zvířat, podle místa činnosti, podle objektu činnosti, podle záliby, podle životního stylu, podle sportu, vlastněného objektu, odborné oblasti a nově také podle technologie a operačního systému. Těch semantických skupin je trochu více a já jsem si vybrala teda jako reprezentanty těchto 9. A tady už vidíte výsledek. V rámci každé té skupiny jsem tedy porovnala paradigma od domácího konatelského jména včelář a jemu odpovídající s anglickým základem, tak třeba buldokář. Hledala jsem opravdu v rámci těch semantických skupin. A tak jsem postupovala podle skupin, čili konatel, který je označen podle místa, kde vykonává svou činnost, je například stánkař a jemu paralelní s anglickým základem kempař. Tak, jak byla legenda k té tabulce, očíslované jsou tady ty stupně těch derivovaných řad slovotvorných, jejich obsazování a také, jak říká legenda, snažím se tady označovat paradigmatičnost, nenaplnění paradigmatu. Vidíte ta prázdná místa. Pro konatele podle objektu je to třeba novinář a anglicismus selfiečkář, podle záliby rybář a hobista. Styl zajímavé jsou a i v rámci té nejnovější slovní zásoby například konatelé podle životního stylu v širokém slova smyslu. Velmi charakteristické pro češtinu v těch posledních letech je třeba čajař. U anglicismu jsem našla dredaře. No, u sportu, názvy sportovců, to je velká kapitola. Podle vlastnictví třeba měla jsem radost, že vycházelo to dost paralelně statkář, farmář. Podle oblasti vinař, viskař, podle toho, co pěstuje a dělá. No a jsme konečně u té technologie, oknař, webař. Já jsem to prošla jenom takhle velmi rychle, abych vám teď mohla ukázat jenom ještě trochu blíže některou tu semantickou skupinu. Vybrala jsem si tedy konatelská jména podle chovaných zvířat, kde to uvidíte to trochu podrobněji. Včelář a tady mám teda ty vždycky první stupeň, druhý stupeň a další. Tohle je velmi hypotetické, to, co se opravdu téměř nenaplňuje. A tady jsem potom zobecnila to paradigma takto schematicky, jak se naplňuje, nebo které typy derivátů od konatelských jmen se vyskytují a různě obsazují. To je stručně jenom přehledu a pojďme se tedy podívat, jaké dílčí závěry mě srovnání obou skupin konatelských jmen, tedy od domácích a anglických konatelských jmen, přinesly. Tak od všech se pravidelně tvoří čistě relační, tedy vztahová adjektiva a v tom druhém stupni jim odpovídající adverbia. Nejsilnější pozice v paradigmatu, opět obou, obsazují přechýlená substantiva a k těmto přechýleným substantivům relační adjektiva, to znamená kovářka, kovářčin třeba.
Většina konatelských jmén nemá doložené diminutivum. Diminutivus semanticky s konatelskými jmény není příliš kompatibilní. Abstraktní substantiva na ost se tvoří velmi hypoteticky a bývá to pouze tehdy, kdy dochází k nějakému semantickému přehodnocení od adjektiv vztahových k těm adjektivům kvalitativním. Abstraktní substantiva na ství, případně ctví, se tvoří u názvu profesí, odvětví, ale i některých oborů činností, ať už je to zájmová nebo nějaká odborná. Pozice posesivního adjektiva bývá obsazována spíše potenciálně, je to opět protože pokud potřebujeme vztáhnout něco nebo vyjádřit nějaký vztah ke konatelským jménům, tak tam spíš fungují čistě relační adjektiva v té stejné pozici. No a pozice substantiva bývá obsazována pro tu nejobecnější semantiku slovotvorné kategorie. Tady je zajímavé, že tedy nejčastější byl kmenotvorný sufix i, méně ova, jinak v systému českém je to naopak. No a velká část těchto sloves má tedy nějaký příznakový charakter, bývají hovorová, slangová, expresivní. Co se týče slovotvorného typu, jednoznačně převažuje typ až, což jste viděli v obou skupinách. No a nejméně je naopak zastoupen slovotvorný typ ista, a to jenom u anglických základů. Někdy dokonce tam se objevuje konkurence s ář, čili máme nejenom bazénista, ale také bazénář, golfista, golfař, webista, webař. A to je, myslím, to podstatné a nejzajímavější, takže já už rychle běžím k závěru. Na tu příznakovost, komunikační specifičnost už jsem upozornila. Když jsem všechno porovnala a pokusila se zobecnit, tak jsem dospěla k typologii realizací slovotvorného paradigmatu a podařilo se mě vymezit 4. Pravidelná, téměř neomezeně produktivní realizace paradigmatu u těch posesivních adjektiv a relačních adjektiv, nominačně a komunikačně podmíněná, a tady vidíte, že tomu bývá u těch přechýlených jmen, u abstraktních substantiv a u sloves, okazionální realizace paradigmatu, to bývá u těch diminutiv a posesiv od přechýlených substantiv a také u abstraktních substantiv, protože tam je to podmíněno semantickým přehodnocením k jakostnímu významu. No a potenciální, opravdu hypotetická, možná realizace, a to bývá u substantiv verbálních od verba jako už druhý stupeň základního paradigmatu. Anglicizmy tedy se ukázalo, že z velké míry realizují celá slovotvorná paradigmata analogicky podle domácích, čili projevuje se systémový tlak celého slovotvorného paradigmatu jako jeden z faktorů přejímání. A to myslím, že je na tomto nejdůležitější. Konatelská jména, já jsem si je záměrně vybrala, protože v domácím slovotvorném systému jsou silná a je zajímavé, že se ukázalo, že stejně silná jsou i u těch základů přejatých. Na rozdíl od domácí slovotvorby však anglické konatelské přejímky mají tendenci k variantnosti. To je to, o čem už jsem mluvila, až a ista, což u domácích není. Čili úplné shrnutí, při přejímání k angličtiny se prokazuje významná adaptační funkce českého slovotvorného systému a existence variant v paradigmatech se jeví jako průvodní jev při adaptaci. Tolik mé dílčí závěry, samozřejmě byla to první krátká sonda a hodně práce ještě přede mnou. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se na diskusi. Děkuji.